Čus borci, dneska tady máme, jak kdyby s kámošema budu skákat na tady tomhle chodníku, takže jdeme na. Takže teďka tohle bude skákat tady tenhle úhlu, jo? Jo, takže jdeme na to. Jede tady na mé nové klobežce. Takže borci, rozhodli jsme se, že borci se budou víc rozjet, takže nevím, jako jestli tady toho žáblu a rozbil se, ještě po tady tenhle kanál nebo něco. No uvidíme. No dobrý, takže kluci mě zdrhli. Už tady čekám. Nevím, co jméno to je. Čekám na ně. Jo, je tak pohodička. Voda. Super včelo, kámo. Mám tady ohled, jako tady mám jeho batohy, jo. Tady ještě jeho. Borci jeli úplně kam tam, jo. Tam, jo. Jako, mám aspoň jeho kolobšku. Ale on má helmičku. Ale mám jeho helmičku. Tak, no. Aha, už je viděl, kámo. Jo, to je zázrak. To je zázrak. To je zázrak, kámo. Poté! Co děláte, jak to, že jste mi zdrhli? A Bibas jede! Ty kráso! Borci, já vím, jako, že říkám, ty kráso, ale jako oni to dělají po 2 rokách, že? Že to děláte tak po 2 rokách? Hej, ahoj. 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 Jako, hele, tak před rokem jsme tohle úplně stejně dělali. A on? Tady ten? Já jsem mu řekl, až se usměje. A to bylo nejlepší. Super zasmála. To byl nejlepší záběr.